Jak jste pěkné. No, taky ladí, že? Hubí, pojď jim pomoct, tak to cítá. Nezajíme, nebo něco. Ne, ne, nebo ti jsem se nějak neříká, ať už já to jsem Srbí, ale já už se musím věnovat. Dobrý den. Dobrý den. Ano. Novacek, pozdravím vás. Prej tady všechno dobrý. U nás Jamajka taky dobrý, ale tady prej lepší. Všechno úžasný. Takže no. Zdravíme. Výměné pobyty, budou výměné pobyty. Budou výměné. Vacerobiáci jsou družebná obec. My se družíme ze všichni. My se družíme. Můžeme mají Jamajku. Ale na prácu mi moc ne. Asi můžu mít plavky v celku, tak na Jamajku. Můžeš, rozstříhnem. To by víme jako. Tak vás vítáme, pojďte dál. Děkujeme. Ahoj. Pojďte, Jamajčani. Ahoj. Jak je to domovené, Bese? Lístečky ukazovat, prosím. Má to hrát. A my jdeme vstupenka. Já máš tady vstupenka. Já máš tady vstupenka. Já máš tady vstupenka. Já máš tady vstupenka. Tak pojď, Miláčko, pojď se zdržej. Pojď. Nevím, to je jenom to, ne? Toho. Tak, jak jste jde tu? Tady. Máme, děkujeme. Máš to? Můžete pokračovat. Ano, tam je Takže to je, ale jsem závodník. Pokračujeme.
máme ještě stupenky, které se nás stupenky. Ano, ve tím přechodě, jak se tam chodí. Máte mi tady, kde máte. Víte, čím máte, máte. Mámo, já tě vidím. Máte medaile. Thank you.
U nás ve Vacenovicí. Vítám samozřejmě i zástupce vašich obcí, kteří přišli. Jakhle už Mareš, jako. Kteří přišli vlastně připraveni, tak jak si vylosovali ty svoje hudební žánry, takže vítám Milotice, rockery z Milotic, vítám! Vítáme až zdaleka ze Svatobořic. Vítáme zdaleka až ze Svatobořic mistří na country skupinu Svatobořáci mistřináci. Wow! Z Velkoše přišli v rytmu reggae. Radíšovice přitančili v rytmu swingu. A nejmenší obec z Koronice si vylosovala to nám nejbližší, to znamená folklor, defovku a zipávku. Takže vítáme z Koronice. No a samozřejmě místní Vacenoviáci v rytmu popu, diska, ale blištíme se, tak jste to každý poznali. My jsme ABBA. Teď nevím, co bych vám řekla, asi nějakou zdravici. Ale děvčata, rozdejte tady zlaté houslové klíče starostům obcí, aby měli nějakou upomínku na tento silvestrovský den. A teď je asi na mě, nebo mám takovou milou povinnost, aby vám vše popřála. Přiznám se, že v těchto dnech jsme si přáli všichni pořád jedno a to samé, ale asi je to nejdůležitější, co si přát. Ať ty poslední dny roky prožijeme v pohodě a ten nový rok, ať jsme v klidu, ať máme spoustu štěstí, ať jsme takový spokojení, ať i když nás něco trápí, ať nás to nehodí na kolena, ale ať nás to posílí. A ten rok 2024 je lepší než ten rok 2023. No a samozřejmě vám všem přeji hlavně to zdraví, protože to je opravdu to nejdůležitější. A
ať se v příštím roce scházíme tak, jak tento rok, ať se často vidíme a usmíváme se na sebe a užíváme si to tak, jak dnes. Takže krásného Silvestra a jsem moc ráda, že jste přišli do Vacenovic. Děkujeme. Aspoň vidíte, jak my to máme zorganizované, jako jo. Tak první přípite. Jako je fakt, že jako to je nejdůležitější asi, co se na tom Silvestra dělá. Připijas. Takže ještě jednou všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, spokojenosti a užijte si dnešní den a hlavně ten příští rok 2024, ať je pro nás pro všechny úspěšný. Na zdraví! Já jsem ještě na plnou zavolala Evu Reichmanovou senátorku za náš, za naši oblast. A ona se asi někde proplétá davem a ona přijde za náma určitě. Takže vítáme ještě naši senátorku Evu Reichmanovou. No a asi teď to nejdůležitější, kde se sejdeme příští rok? Hlásí se někdo? Kde se sejdeme teda příští rok? Nikdo nic? Nikdo nic? A čo, všichni zhulení, já jim nic nebude. V Praze na Letné. To je to asi pak na nás. Budu se opakovat po paní starostce, všetkým zdravíčko, věřte, který nevěříte, takže jste aspoň sobě, ale hlavně to zdraví. A příští rok vás zvu všechny do Rukoše na silvestrovský pochod. Zdravíme Vacenovice, zdravíme Mikroš, ahoj! No a těch moudér už bylo dost, tak taky něco pro radost. Volám všechny z Jamajky na vlkošské reggae. A můžete zpívat s náma, protože to všichni dobře znáte. My jsme si to po cestě lodí přeložili po vašem.
Ahoj.